OK, takže zase naše vedle další random vlog a možná jste si všimli, že teď chvíli nebyly videa, jelikož jsem lehce nemocnej a no lehce trošku víc a akorát to video, co jsem vydával, to pět věcí, co můžete dělat na záchodě, tak to už je předtočený a je asi plus minus týden starý, takže jsem ho vydal až teď někdy, si nepamatuju kdy. A možná slyšíte trošku na hlase, že jsem nemocnej a tak, takže tak. A možná slyšíte nějaký zvuk a je to tím, že už mám butterfly knife. Takže je to tréninkový, takže super. Se s ním aspoň nepořežu. Takže je to super jak sviň. Takže se s ním trošku víc hraju. Wow, damn it. Trošku mi vylítnul, ale v pohodě. Takže tak. A já bych vás mohl upevnit na nějaký stativ, který mám tady. Dobře, butterfly to asi fakt neudělám. Tak, trošku jsem ještě pořád nemocný, takže za to sorry, když tady trošku budu pokašlávat chvilkama. Tak já vás tady upevním, já vás dám trošku jinak. Trošku vejš, jelikož je to docela nízko a nechci se mi to vytávat. A ta noha je trošku divná. Tak. Jo, to by šlo. Možná. Tak jo. Takže je to balisong. Teď si nejsem přesně jistý, jaký je to knife. Přesně úplně, ale to prostě na trénink. Tady máte i vlastně sakru. Tady. A ovna. Takhle. Nevím, jestli to přečtete. Je tam každopádně benchmate, takže balisong prostě a je strašně v pohodě. Já to fakt dám trošku níž, takhle abyste to viděli. Je strašně zábavný, takže jako se s tím strašně baví. Nejlepší je to takhle držet ze spoda a prostě si to otevřít a mít to jako. Teď mi to nejde, ty vole. Takže si to zavřu. To mě strašně baví tohle. Takže balisong. Butterfly knife. Což je strašně super, takže. Takže fajn. Možná, až se s tím víc naučím, tak bych mohl udělat nějaký tutoriál, ale tím si stejně nejsem, protože sám s ním fakt moc dobře neumím, ale něco málo jo, a toho držím v podstatě po první ruce, takže docela funny. A jinak nic se nezměnilo, pokud vím, až na to, že jsem nemocnej teda, a tak, takže docela funny, baví mě to s ním, si rád. Jo, zavři se. Půjdu možná trošku dál. To něco viděle. Sakra. No, jenom chytit. Tak. Tak, no, takže krátce blbě zavírá, protože jak je novej, tak se blbě zavírá. Já se vyndám, tak. Takže tak. A je to teda celkem dobrý trénovací knife na to, že byl tak levnej. Takže jsem za něj strašně rád. Stál asi 122 korun přibližně na eBay. Přišel za nějakých 30 dní, což je taková normální doba. A na to, že je z eBay a z Číny, tak je celkem v pohodě. Takže celkem pohoda, jsem za něj strašně rád. A to bude teda asi všechno z tohohle random vlogu. A mějte se hezky, dejte like, odběr, popřípadně komentář. Nebo se koukněte na další videa a mějte se hezky a čus.